Američani, hlavně čínští, jakož i lidé přespolní. Děkujeme srdečně za vaše vřelé přivítání a jsme vědu převelice rádi, že jsme opět po letech 850 mezi vás zavítati mohli. Řečany dřívější v kraji Močálovitém se nacházeli. V prostřed tůní ološovým zarostí. Jak začnou hrát ty naše písničky, z bábinek jsou holčičky. Víra je skutečnost, jsi má láska, jsi viditelnost, jsi víra, jsi má pravdivost, jsi láska, jsi soutěživost. Cabin of Fable, I watch the tower grow.